tak jasně, že se těšíme, to je vlastně celosezónní cíl, který jsme splnili. A už jenom ta třešnička na dortu, aby jsme to vyhráli, a bude to úplně geniální, tak se těšíme. Vlastně jsme sněli o tom, že přivezeme celý vezem pro české fanoušky jednou do Česka, ale netušili jsme, jak to bude významný zápas. Jo, je to pravda, vlastně od začátku, když jsme se dozvěděli, že to je Fedenu, tak jsme říkali, že tam musíme být, že pro to uděláme všechno. Bavili jsme se o tom s klukama, že vlastně to je náš stadion přímo, ještě v Praze je to Eden, takže je to něco speciálního a jsme jenom rádi, že jsme se dostali až do finálu. Docela jo, jako když se ptá, jak spoluhráči, tak všichni z realizačního týmu, hodně lidí v Praze bylo a říkali nezapomenutelný víkend. Hodně lidí to mají spojený vlastně s krátkodobou dovolenou vlastně na 3-4 dny. Ale hodně se nastavili na stadion, co jsme tam zažili, vlastně přímo na tom stadionu, jaký to tam je, jaká tam je atmosféra a všechno, takže všichni chtějí vidět docela dost jako Praze, tak o Edenu. Jo, máme to celkem hodně, musím říct, že včera jsme taky něco dělali pro West Ham a povídali jsme, nebo všem na jednu otázku, co je dobrýho v Praze, odpověděl asi do té doby jsme vstoupili do finále asi 100krát, takže musí jít nějaký nahrávací kazeťák. Já si myslím, že určitě, protože vlastně jsme hráli plno těžkých zápasů a vlastně i o velkou věc, jako je titul, nebo jako je vlastně reprezentace na Euro, ale vlastně tady to finále, je to vlastně finále o evropskou trofej. A z mého pohledu je to určitě jako největší zápas v kariéře. A či to je právě v tom Edenu, tak je to o to speciální. Asi jo, já si taky myslím, že určitě jo. Já jsem říkal, že jsme hráli plno těžkých zápasů, důležitých zápasů, ale tady tohle prostě ještě něco navíc, že jako když se to pak povede, tak tady se můžeme zapsat do historie jako prostě anglického týmu, můžeme zvednout na hlavu evropskou trofej a bude to jako chronicky, nebo jakoby historicky to bude. Podle mě nejlepší sezóna, nebo jedna z lepších sezón v historii, takže bylo by to skvělý. Je to skvělý vlastně pro nás je to paráda, že hrajeme doma, že vlastně tu případnou trofej, když se to zvládne, tak můžeme zvednout vlastně na místě, kde jsme hráli, dá se říct, možná desítky, stovky zápasů. A takže to může být o to víc unikátní jako na nás a zároveň tam máme vlastně co nejvíce lidí, rodiny, kamarády, kterým jsme scháněli lístky a můžou to vlastně i oni, co nás podporují, vlastně strávit s náma. A zároveň i Češi vlastně, co jsme přišli do West Hamu, tak hodně podporují West Ham, takže jsme taky rádi, že i oni vlastně přijdou se na nás podívat. Je to náročný, jakože hodně lidí píše, volá, ale prostě máme nějakou omezenou kapacitu, ale nakonec to šlo, protože zároveň jak kluci občas taky jenom pár lidí má, tak já budu mít okolo 40 lidí, takže těch to shání nebylo tak snadný, ale třeba ty vlastně nejužší rodinu nebo pár kamarádů tam taky dostanu. No, já musím říct, že taky já mám podobný počet, trošku méně, asi kolem 35 a já musím říct, že asi bych vyprodal i sám ten stadion klidně, takže ta poptávka je obrovská, ale ty nejdůležitější lidi, který mám rád a který chodí na každý zápasy, tak budu mít blízkou sebe tam, což je pro mě nejdůležitější. Uvidíme, jak zvládneme to finále, no, jako základ byl zachránit se v Premier League, aby jsme neměli nějaký zbytečný jako starosti tady před finále. Což se nám povedlo už jako delší dobu před koncem sezóny, takže to, co jsme nechtěli hrát poslední dva zápasy vlastně s Leicesterem a s Leedsem o všechno, který spadli, tak se nám splnilo a odehrali jsme jakoby dobrý zápasy s nima. Jsme si něco možná vyzkoušeli a říkám, když se nám to podaří ve středu zvednout, tak to bude skvělý. Je to tak, no, že ta sezóna byla hodně náročná jako od začátku, ale
ale nakonec může být ještě vlastně lepší, než byly ty sezóny předtím, takže vlastně můžeme ještě tady tím překonat, takže to je náročná sezóna, ale může ta třešnička být o to lepší na konci. Pro mě asi, já musím říct, že asi když Pablo dal Falkmaru gol a věděli jsme, že už to zvládne, že postoupíme prostě do zvědnictví do finále, do Edenu, jinak si jako nepamatuju, kdyby tam byl nějaký úplně extra jako emotivní moment. Já si taky myslím, že ten Alkmaar venku, že vlastně ten zápas byl náročný, je hlavně psychický, že jsme viděli, že jsme vlastně kousek od toho do toho finále. Příjemný soupeř, vlastně tam mohla být každá akce, jsme mohli, nebo jsme museli být důsledný na to, aby jsme dostali gol. Takže tady ten zápas byl vlastně hlavně psychicky nejnáročnější a jak jsem říkal, že Pablo dal gol, tak to vlastně velká úleva, že teď už jsme vlastně doma, teď jsme tady. Já ještě musím říct, že vlastně jsme tady tohle zklamání, co jsme zažili minulý rok, když jsme vypadli s Frankfurtem v Evropské lize, tak to bychom nechtěli zažít po druhý. A já si musím říct, že Sukačov se snad týden v kuse bavili, že už prostě tohle nechceme, že zažíváme jako zatím v těch zápasech velký zklamaní, jak z repre na Euro proti Dánsku, že kdy nám chyběl jako krůček k medaili a vyrovnali bychom vlastně Euro 2004, což nikde jako nebylo publikovaný nebo takhle. Ale to samé jako v tom Frankfurtu, že jo, taky jsme chyběli prostě krůček, dostali jsme pak červenou kartu a pak už jsme byli jako horší, ale všude takový maličký krůčky nám chyběly jako ty jako velký evropský medaily a teď jsme ho jako udělali a doufám, že uděláme ještě jeden ten poslední. To si zase nemyslím, že je to tak velký, že vlastně máme navíc ten Media Day, nebo ten den ohledně médií, nebo už tady byl jeden minulý týden, teď je novej, vlastně zase, myslím si, že v pátek. Ale docela klub se to snaží rozstřídit mezi nás, že každý má třeba jeden nebo dva rozhovory a není to zase tak velký, jako myslím si, že jeden pán na repre nám toho dává daleko víc. Tam je to náročnější. Bílý mikině teď sedí naproti nám. Ale je to docela dobré, dělali jsme nějaký podcení a vlastně na to, že je to takový velký zápas, tak si myslím, že je to jako v rámci možností a i fajn pro nás, fajn pro vlastně Evropu. No, já musím říct, že toho jako není málo, ale jako taky, jak jsem řekl, klub se to snaží rozmělnit jako mezi všechny hráče, jako máme tady samozřejmě velký jméno a pak je tu Rice, kteří jako jsou obletovaní, si myslím daleko víc a jako my tím, že hrajeme v Praze, tak toho taky nemáme úplně málo, ale jako dá se to zvládnout. Jako, kdybych to měl jako říct takhle, že jestli budu mít radši klid a nehrát v finále, než jako mít týden šrumec třeba, nebo mít pár týdny šrumec a hrát to v finále, tak si určitě vyberu tu druhou variantu.